Čau lidičky, vítám vás u dnešního videa. Dneska budu točit Toka Boka. Bude se jmenovat tenhle ten díl Tajný kluk. Představím vám teďka postavičky a potom vám představím asi dům. Nebo já na vás ho nebudu představovat, ať máte jako nějaké překvapení. Když tak se omlouvám, jestli mě budete slyšet blbě. Jo? Takže tak. Tahle ta malá se jmenuje Lucinka, malá. To je ten Dan, jako Daneček, Lucka, Dan. Emily, ta bude mít toho kluka. A máma se bude jmenovat třeba Žofie a tohoto Karel, Žofie, Emily, Dan a Lucinka. Tak jo, můžeme začít. Musím být potichu, dneska je... Co můžu dělat? Ježiš, já s tím byl neumím. Hej, probočíš děti. Jo, promiň, ale já s tím neumím. Aha, dej mi to. Co jdeš dělat? Však je teprve... Podívám se na čas. Je 6 hodin ráno. To je hodně. Neboli málo. Jo, já jsem se jenom chtěl dojít na záchod. Jasně. Hlavně neprobud děti. Je ti to jasný? No, neboj. Tak jo. Musím mít potichu. Protože kdybych nešel potichu, tak je to blbý. Dobrý, jsem tady. Rozsvítím. A jdu na ten záchod. Ježiši. Fuj, mě jinak špatně. Co to je za zvuk? Ježiši, Maria, kolika hodin? Wow. Ono je tolik? Jste se pokakali, no tak to ne. Ještě hezká tma. No jo, no. No, jdu se ještě lehnout. Ježiši, co tam zase vyvádí? Co děláš? Ježiš, je mi špatně. Ježiši. Jdeme radši udělat čaj. Nebo já se ho radši zeptám. Chceš udělat čaj? Jo. Tak já mu jdu udělat čaj. Co to zase pil? Nebo vlastně to jedno. Jsem tady. No. Rychle proběhnu do kuchyně a udělám mu ten čaj. Tak, vezmu hranáček. Ježiši. Ta skřínka je tady blbě udělaná. No. Tak, tady je super. Tak ohřeju ho. Tak, to by stačilo. Naliju. Máme černý čaj, jiný nemáme. Tak. A jdu rychle nahoru. Ježiši, kdo tady zase nezapnul tu televizi, to je fakt hrozný. Za chvilku nebudeme mít nic. Fakt už to nezvládám. Jsem tady. Tak, rychle jdu. No, tady máš ten čaj. Díky. Jdu se lehnout. Jo, tak jdeme. Potichu. Jo. Fakt hrozně. No, dobrou.
Děti spějí, všichni spíte, tak v pohodě. No, asi se vezmu tohle jednu. Tak vezmu si kytičku. Kolik je? Tolikátýho, jasně. Tak jo. No. Ježiši, ano, znovu s tím hrnačkem. No. Asi jdu dolů a udělám si nějakou snídaní a tak. Jsem tady. No, umyju nádobí. Tak. Hotovo? Zase. No. Asi začnu dělat oběd nebo tak něco. Rozsvítím tady. Tady nebyl tmák v prčicích. Asi si něco pustím na tolce. Můj nový film jsme koupili, tak se na to podívám. Ježiši, to je zase nějaká kravina pro děti. Já myslel, že koupil něco dobrýho. Ježiši Maria, no tak na to fakt koukat nebudu. Podívám se, co dávají v televizi. Třeba tam budou dávat mýho nejoblíbenější film jménem Robot. No, nějaký zprávy. Nahoře bychom mohli taky někde. Ne. Jo, můj oblíbený seriál, tak ho tam nechám puštěný a budu poslouchat a udělám mezi tím nějaký oběd. Udělám třeba tortovou pizzu, torty. Tak. No. Budeme dělat tak, že to na té zemi nebylo. Tak, uděláme otázky. Ježiši, ještě ne. Tak a budeme vařit. A jdu se podívat na ten film zatím. Ježiši, ten je tak skvělý film. Fakt ho miluju. Jo. Dneska je hezky, já si vezmu tohle. No, učešu se, abych vypadal trošku hezky, že ho vypadá jako plný schnilý hovno. A já chci vypadat bombově. Tak, utřu si hezký obličej. A teďka se na make-upu. Tak. Aby jsem taky byla nějak hezká, víte co. No, pusu ještě, no, to by stačilo. Udělám trošku ASMR. No, v pohodě. Hele, volá mi kámoška. No, co je? Co je? Jo, Jo, tak já se zeptám mamky, jestli můžu jít ven. Jo, a kam bychom šli? A jo, vlastně zítra škola, takže mi to určitě nedovolí, no. No jo, tak já si aspoň zkusím zeptat a když tak uvidíme, no. No jo, tak papa. Jdu s klukem na rande. Nebo ne, vlastně nejdu, když bych šla. Ach jo, škoda, že nemám kluka. Chtěla bych mít tak kluka, ale nemám. Nevím proč.
Vadíme to docela i. No, ale já ho určitě jednou budu mít. No. Neboli určitě. No, ale nevím, jestli bych neměla zbudit. No, radši půjdu dolů a budu doufat, že si najdu kluka a zeptám se tým mámy, jestli můžu jít ven. Ok, jdu to ještě zkusit radši. Ahoj, mami, můžu jít prosím ven? Zakulený očička. Prosím. Já to půjde. Tak jdem. Jestli chcete part 2, tak tady musí být 2 lajky, tak pa.